jako poslední, což jsem si nechal umyslně, vítám ty nejdůležitější. Ty, kvůli kterým jsme se dnes večer sešli, tedy maturanty. Přeji dobrý večer jim a doufám a ze srdce jim přeji, aby si dnešní večer užili, aby se to stal nezapomenutelným zážitkem, který pak ve vzpomínkách budou uchovávat jako významný krok na cestě životem. Nebudu již déle zdržovat a přistoupíme k nejdůležitějšímu, ke slavnostnímu nástupu. Jehož vrcholem bude šerpování maturujícího ročníku s rukou třídního profesora. Vážené dámy, vážení pánové, já poprosím, aby se třída V8A připravila. Požádám i vás, abyste zaujali vhodná místa, abyste viděli dobře své ratolesti a své přátelé. Zároveň vás poprosím, abyste po celou dobu se pokoušeli udržet střed kruhu volný, aby si maturanti mohli řádně zatančit, respektive řádně nastoupit. Nyní to již vypadá, že ano, již můžeme začít. Takže, dámy a pánové, zahajuji slavnostní nástup maturitní třídy V8A.
jsem to zmiňoval při spouze vašeho nástupu a teď to řeknu